Zdravím vás, vážení diváci, při sledování pravidelného pořadu Metrobus Express. Bohužel jste pravidelným moderátorem na nepravidelném místě. Moderuju to já a nejsem nikde v Praze, ani v Hradci nebo jinde v Čechách, ale jsem ve Slezsku, v Jeseníkách. Kdyby nebyly mraky, tak tady za mnou můžete být Praděd a Červenohorské sedlo. No a co, na moderátorovi a místě moc nezáleží, takže jdeme na to. Středočeský kraj vynesl v rozsudek v kauze bývalého hejtmana Davida Ráta. Pro nás je zajímavá ta část rozsudku, která zakazuje společnosti Metrostav účast v soutěžích o veřejné zakázky, a to na 3 roky. Metrostav je největší stavební skupinou v Česku. V poslední době vybudoval například Ejpovický tunel, tunelový komplex Blanka, Trojský most, opravil zastřešení hlavního nádraží v Praze, modernizuje některé úseky D1, staví pražský úsek 4. železničního koridoru a především tato společnost vybudovala všechna poslední prodloužení pražského metra. A vzhledem k stále více pokročilé přípravě metra D, by rozsudek mohl společnosti znemožnit účast na stavbě právě tohoto metra. Metrostav z tohoto rozsudku není rád, proto se odvolal a ještě stále může tento soud vyhrát. Plánované prodloužení tramvajové tratě ze sídliště Mudřany Dalibuš nebude končit ve stejnojmenné zastávce, ale až na Nových Dvorech. Je to výsledek rozhodnutí Rady hlavního města Prahy, která vyslyšela dlouhodobé žádosti dotčených městských částí Praha 4, Praha 12 a Praha Libuš. Tramvaj bude sloužit především přivážení cestujících na první úsek metra D, který bude s největší pravděpodobností ukončen právě na Nových Dvorech. Dopravní podnik nyní začíná připravovat dokumentaci pro územní rozhodnutí a stavební povolení. Na rozdíl od rezervy v územním plánu bude konečná řešena blokovou smyčkou přes Durychovu ulici. Společnost LoExpress začala upravovat svoje jednotky Stadler Flirt. Cestující v nich nově najdou novou třídu Economy Plus, ve které bude větší prostor mezi sedadly. Úpravy již probíhají a mají trvat ještě 4 týdny. Úpravou projdou i třídy Business a Premium, které budou ve zrovna upravované jednotce zavřené, protože jednotky budou stále v provozu. A úprava bude probíhat na nástupišti 1B hlavního nádraží v Praze. Že RegioJetu nevyhovuje odstavování vozů na kolejích Českých drah na Smíchově, se už nějaký pátek ví. Nyní však koupil pozemek v Dolních Měchlupech, kde chce postavit velké depo, které by mohlo sloužit i dalším dopravcům. Dlouhodobé úsilí občanských aktivistů zachránit historickou budovu železniční zastávky v Šenory se dočkalo pozitivního výsledku. Zastupitelé obce přijali usnesení, podle kterého dojde k rekonstrukci budov místní železniční zastávky. Petici za záchranu podepsalo 1911 lidí, což je na vesnici s 1658 obyvateli slušný výkon. Celá zastávka projde spolu s koridorem modernizací. Na zastávce vzniknou nové výtahy na nová nástupiště, přístřežky, stojany na kola nebo parkovací místa. Aktivisté dále usilují o zachování zastávek i v Srbsku a Černošicích. Pokud vám v letošním roce končí platnost karty Lítačka, tak můžete být v klidu. Všechny tyto karty totiž byly v databázi provozovatele automaticky prodlouženy o 3 roky. To se již netýká téměř 32 000 lidí, kteří si Lítačku převedli do telefonu. Pokud ovšem stále chcete nebo potřebujete Lítačku novou, tak na vás čekají karty s novým designem od Mapiho. Mezi Pražany se objevují stížnosti na autobusy, které vypravuje v Praze dopravní podnik na noční linky. Oproti denním linkám se na nočních spojích často vyskytují nejstarší a zároveň nejhlučnější autobusy. Lidé by rádi uvítali proto nejnovější autobusy, například autobusy SOR, kterých má dopravní podnik většinu. Zároveň se chystá i vypravní tzv. VAN na noční tramvajové linky. Okresní autobusová doprava Kolín představila nové autobusy pro MHD v Kolíně, kde od února převzala provoz po Arrivě. Zaujme zejména midibus Isuzu Novo City Life, skrze který se japonská značka Isuzu dostává poprvé v Česku na trh městské hromadné dopravy. Doteď byl známý pouze dálkovými autobusy. Arriva představila nové 3-ose kapacitní autobusy MAN pro provoz v Horních Počernicích. Jedná se o první nové městské 15-metrové autobusy v Praze. A Arriva by díky nim měla začít plnit zasmluvněnou kapacitu na linkách 220 a 223, kde dosud jezdí jen starší kapacitní i nekapacitní vozidla. Dopravní podnik hlavního města Prahy získal stavební povolení na novou halu vozovny Hloubětín. Ta byla stržena v létě minulého roku kvůli havarijnímu stavu a většina tramvají je teď provizorně umístěna po stivaři, což způsobuje provozní i technické komplikace. Slibovaný termín dostavby na konci roku 2022 se jeví jako reálný.
souvislosti odstavení vozů v ústředních dílnách dopravního podniku hlavního města Prahy kvůli stavbě nové vozovny v Hloubětíně bylo nutné postavit dočasnou halu denní údržby. V hale budou tedy probíhat servisní prohlídky tramvají, taky se zde budou dělat prohlídky podvozku, protože doteď musí vozy jezdit do dílen, což dost překáží běžnému provozu dílen. Ministerstvo dopravy a výstavby Slovenské republiky zavedlo kromě klasických dálničních známek na celý určitý rok i známky na 365 dní. Jejich platnost může začít kdykoliv během roku, například od října 2020 do října 2021. Navíc stojí 50 euro, což je v přepočtu asi o 200 korun méně, než stojí ta česká. Jak tak koukám tady do scénáře, už jsem asi řekl všechno. Takže si můžete naposledy užít výhled na jeseníky, a doufám, že se již brzy uvidíme v nějakém interním videu. Ahoj!